Vláček Troj. Ahoj, Tino. Kam pak máš namířeno? Jedeš spravit elektrický stožár? Super. Co pak to je? Ale ne. Vypadá to, že každou chvíli spadne. Uhni z cesty, Tino. Rychle. Uf, to bylo těsně. Co pak je? Pokud se zhroutí celý stožár, tak město vlaků zůstane bez elektřiny a světla. Tak to bychom se rychle měli pustit do opravy. Hej, Teddy! Vláček Tina potřebuje tvoji pomoc. Opravovala elektrický stožár a teď to vypadá, že se každou chvíli zhroutí. Mohl by si nám co nejdříve pomoci? Hej, Troji, kluci, mám pro vás veliký úkol. Musíte pomoci Tyně spravit elektrický stožár, jinak bude město vlaků úplně bez elektřiny. Tak jste připraveni na velikou proměnu? Mechanická ruka? To zní jako skvělý nápad. Cihly? OK tedy. Pokud si myslíš, že je budem potřebovat. Šrouby, ty se budou hodit určitě. Skvělá práce tedy. Pojďme teď zachránit Tinu dřív, než bude úplně bez světla. Pospěš si, Troji. Tady je. Opatrně, Troji, radši se moc nepřibližuj. Co uděláme nejdřív? Musíme stožár znovu narovnat? To je super nápad. Perfektní. Co tam máš dál? Vypadá to, že nám chybí nějaké cihly. Máš něco, co by nám mohlo pomoct, Troji? Máš? Super. Tohle vypadá o moc lépe. Přibalil ti tedy ještě něco, co ti může pomoci s opravou? Šrouby. Perfektní. Fantastická práce, Troji.
Měj se tedy a díky za pomoc. Na viděnou zase příště. Vláček Troj. Ahoj Troji, to je dneska venku teplo, ideální na návštěvu pláže. Jeje, všechna voda se z jezera vypařila, protože je až moc velké horko. A Taylor se nutně potřeboval schladit. Co uděláme? Možná by ti mohl pomoci Teddy. Ahoj Teddy, Troj by chtěl znovu napustit jezero. Vyschla všechna voda. Mohl by si prosím pomoct? Wow, Troji. Vypadá to, že jsi připravený. Tak jdeme na to. Nastartuj zrychlující reaktory. Teda, ty jsou pěkně silné. Tak, jdeme na věc, Troji. Vytáhni hadici a doplníme vodu. To jde docela rychle, že? Pojeď, Taylore, můžeš se napít přímo z jezera. Cítíš se teď lépe? To je dobře. Vodní bitva. Oh.
Zvládli si to. Máme zpátky jezero. Měj se, Troji, a díky. Byla to skvělá práce. Ahoj, Troji. To dneska ale máme krásný den. Podívej, tady je hraběnka Betty, ale je celá od čokolády. Hraběnko Betty, co pak se vám přihodilo? Proč pak jste celá od čokolády? Že jste připravovala velikonoční vajíčka a nevěděla jste, jak se správně rozpouští čokoláda? Tak proto jste celá ušpiněná. Ach ne. Máš pravdu, Troji. Hraběnka by potřebovala pomoc. Tak se vydáme za Teddym do dílny. Pomoc už je na cestě, hraběnko. Hej, Teddy. Hraběnka Betty připravovala čokoládová vánoční vajíčka, ale je teď celá špinavá od čokolády. A potřebuje pomoc. Myslíš, že bys mohl Troje přeměnit ve velikonoční vlak? Super! Připrav se na přeměnu ve velikonoční vlak, Troji. Nádhera. A velikonoční košík. Dobrá práce, tedy. Stroje je teď velikonoční vlak. Podívejte, hraběnko Betty. Troj vám přijel na pomoc. Proměnil se ve velikonoční vlak? Kam zmizela všechna čokoláda? Že vy jste ji snědla, hraběnko. Troji, seženeme nějakou čokoládu navíc a vyrobíme čokoládová vajíčka. Wow! Tohle je čokoláda? Formičky, ty slouží k tomu, abychom vytvořili čokoládu ve tvaru vajíček. Počkej chviličku, Troji. Potřebuješ něco, v čem ty vajíčka povezeš? Že ti Teddy dal košík? No to je paráda. Tak, a čokoláda už se formuje přímo do velikonočních vajíček. Čokoláda s polevou. Mňam, ta vajíčka vypadají úplně nádherně. Mám na ně chuť? Skvělá práce, Troji. Teď je z tebe náš velikonoční zajíček. A jdeme doručit vajíčka. Měj se, Teddy. A na viděnou zase příště, kamarádi.
Vojtroji. Vypadá to, že nám sněží. Jedeš zkontrolovat, že všichni jsou v pořádku? A že jsi na cestě za Lordem Byronem, aby ses ujistil, že má dost uhlí? To je od tebe hezké, Troji. Už si ho zahlédl? Co pak se děje, Troji? Tohle je Lord Byron. Ale ne, co se stalo? Máš pravdu, potřebuje okamžitě pomoct. Vydržte, Lorde, Troj bude za chviličku zpátky. Ahoj tedy. Koukám, že jsi právě vyřešil Rubikovu kostku. Tomu říkám načasování. Troj potřebuje pomoc pro Lorda Byrona. Zamrzl v ledu a nemůže se hýbat. Máš něco, co by nám mohlo pomoct? To je pravda. Chudák Lord Byron. Musí mu být hrozná zima. Tohle by nám mělo pomoci. Připravený na cestu, Troji? Nebojte se, Lorde, Troj už je zpátky. Za chviličku jste venku. Možná to zabere chvilku díl? No, asi je na čase trošičku přitopit. Dneska bude ve městě aut o něco tepleji. Funguje to. Můžete mluvit, Lorde Byrone. Ale ne, že jste ztratil klíče a tak jste musel přenocovat venku. Tak to se nedivím, že jste zamrzl. Rána jsou tu pořádně mrazivá. A je to, Lorde Byrone. Teď se můžete jít dovnitř zahřát. Co pak se děje? Nemůžete se pohnout. Aha, zasekla se vám kola. Zkusme to rozmrazit fénem na vlasy. Už je vám tepleji, Lorde. A jste volný jako ptáček. Pravda, pořád nemáte ty klíče. Oh.
Napadá tě něco, Troji? Wow, to je skvělý nápad. Podívej, tady jsou. Skvělá práce, Troji. Díky tobě může Lord Byron konečně domů. Co pak je to za hluk, Troji? Jsi v pořádku? Skvělá práce, Troji, a naviděnou zase příště. Vláček, Troji. Ahoj, Troji. Dneska je ideální den na výlet do města vlaků. Ale ne, Troji, ty napadá. Vypadá to, že Tony jede příliš rychle. Možná ti tedy pomůže Tonyho konečně chytit. Hej, Teddy, potřebujeme, aby si Troje upravil tak, aby mohl jezdit opravdu rychle. Musíme chytit Tonyho a pomoct Tyně. To je paráda, Troji. Teddy říkal, že tě promění v rychlý. Skvělý nápad tedy. Extra palivo bude určitě potřeba. Tak a dáme se do práce, Troji. Naviděnou později tedy. A tady je. Jeď, Troji, jeď. Zapni všechny zrychlovače. Ty teda mají sílu. Už jsi blízko. Ale ne, proč zpomaluješ? Asi ti dochází palivo.
Co teď? Skvělý nápad, Truji. Vždyť tedy tě přece vybavil nějakým extra palivem. OK, pojďme na to. Tony, zastav, slyšíš? Ach jo, vůbec nás neslyší. Neboj se, Tino, Troje tady, aby tě zachránil. Wow! Neboj se, Tino, Troj tě nenechá spadnout. To se nám ulevilo, že jsi v bezpečí, Tino. Měj se, Troji, byla to skvělá práce. Uvidíme se brzy. A ty taky, Tino. Měj se tedy. Díky moc za pomoc.